Dovolte mi, abych v tuto chvíli přivítal a představil ty zmiňované velmi vzácné hosty, kteří jsou v tuto chvíli s námi tady na pódiu. Za Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska starostka Monika Němečková. Dobrý den, Moniko. Vítám mezi námi také předsedu Senátu, pana Miloše Vystrčila. Dobrý den i vám. Vítám hejtmana kraje Vysočina, pana Vítězslava Šreka. I vám, pane hejtmane, dobrý den. Vítám mezi námi místostarostu Přibyslavy, pan Ota Benz. Dobrý den. Generální ředitel hasičského záchranného sboru, pan Vladimír Vlček. A nesmíme zapomenout ani na poslance parlamentu České republiky, pan Drahoslav Ryba. Samozřejmě vítáme všechny ostatní funkcionáře a představitele dobrovolných a profesionálních hasičů, všechny další významné hosty. No a v neposlední řadě zmiňoval jsem, že vlastně Pyrokar je taková mezinárodní akce, protože vítáme mezi námi i hasičské kolegy ze Slovenska, Polska, Německa a Slovinska. Milé hasičky, milí hasiči, vážení hosté, dámy a pánové. Je mi velkou ctí vás přivítat na 6. ročníku Pyrokáru 2023 tady v Přibyslavi. Proto mi z tohoto místa dovolte poděkovat všem představitelům, kteří převzali záštitu nad touto významnou akcí. Užijte si dnešní den. Vzpomínejte na něj tak, že na něj nepůjde zapomenout. Ať se vám tahle sobota vryje do paměti. Ať se vám daří. Vítejte na 6. Pyrokáru u nás na Vysočině. Děkuji, že jste přijeli. Užijte si ho a díky za vaši práci, za vaši službu. A já bych vám chtěl hlavně popřát, aby ten dnešní den jste si co nejvíce užili. Krásný den. Mě strašně moc těší, že ten zájem z vaší strany je takhle masivní a obrovský. Je to důkazem toho, že to, co představují v České republice, v republice hasiči, a to nejenom ti profesionální, ale samozřejmě i ti dobrovolní, je opravdu unikátem v celé Evropě. Já si toho moc vážím a vedle těch slov poděkování chci poděkovat ještě vám všem, kteří se staráte o výchovu dětí a mládeže a vedete je k hasičského sportu. Užijte si ten dnešní den. Hezký den, ahoj, naschle. My si opravdu vážíme toho, že Přibyslav je skutečným centrem hasičského hnutí a tato nádherná akce plná skvělých lidí to jenom potvrzuje. Užijte si krásný den Přibyslavi a vracejte se sem. Vážení hosté, hasiči, hasičky, všichni ostatní, kdo jste tady, ahoj! Díky moc, díky za pozvání, jsem rád, že tady mohu být mezi vámi. Chtěl jsem z toho místa vám poděkovat za spolupráci, která je každodenní výborná. Myslím si, že Česká republika je příkladem spolupráce mezi placenými a dobrovolnými hasiči. Chtěl bych, ať to tak zůstane. A bavte se, dívejte se na techniku a doufejme, že za účasti našich ústavních činitelů těch peněz bude více na to, aby jsme si mohli pořídit. Dámy a pánové, v tuto chvíli je připínána stuha předsedy Českého senátu pana Miloše Vystrčila na prapor SHČMS. A v tuto chvíli byla připnuta velký potlesk. Pyrokár 2023! Musím říct, že do této chvíle všechno fungovalo na jedničku. A já doufám, že na jedničku klapne i to, co by mělo následovat za malý okamžik. 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Jo! Už nám to začíná houkat. Dámy a pánové, velký potlesk. Jeden velký společný hlasitý tón, který se nese Přibyslavským letištěm a který vlastně oficiálně odstartoval 6. ročník Pyrokáru, což je největší setkání hasičských automobilových řidičů, strojníků a osádek. Součástí oficiálního zahájení bylo i uctění památky dlouholetého starosty Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Karla Richtera. Milý Karle, posíláme pozdrav do hasičského nebe a věř mi, že na tebe nikdy nezapomenu.
dalších příspěvcích se už budeme zabývat děním na výstavišti.